Prvou tretinu si myslím, že jsme začali velmi zle, jako nevím, zvezovalo nám to trošku ruky a jako keby jsme se trošku báli hrať, ale potom od druhé tretiny se to zlepšilo a týmovou hrou, bojovnosťou jsme dovedli zápas do vítězného konca. V první třetině jsme nehráli úplně dobře, tak to viděl asi každý, že nevím, jestli jsme byli nějak zakřiknutí, jsme se báli, ale od té druhé třetiny už jsme se zvedli a ten výkon pak byl podstatně lepší a v té třetí třetině až na ten závěr, kde oni vlastně oni měli šance, tak ke konci, tak tam jsme trošku jako v tom rem pásmu trošku lítali zbytečně, no, ale jinak si myslím, že ty dvě třetiny poslední jsme hráli jako výborný zápas, no, a takhle by to mělo vypadat i v semifinále. Však infarkt, úplně na infarkt, viděli jste, že prostě to je, fuj, ještě teraz mám z toho zimomriavky, no, ale my jsme ten šťastnější tým a jsem strašně rád, že jsme takto dotiahli, ale musím doplnit, že jsme hrali fantastickou sériu. Podali neskutočný výkon, mali výborného brankára, prostě bojovali, bol to ofenzívny hokej, celá séria, čiže v prvom rade vzdávam veľký rešpekt hráčom Plzne a teraz sa veľmi teším a máme voľný víkend, ten Adera. Janko tam pochytal to, čo mal a myslím si, že zaslúžili sme vyhrali, ale klobúk dole pred Plzňou, oni veľmi, veľmi silný super a nepríjemný tým pre playoff. Byl to těžký zápas, těžký začátek, vlítli na nás, dostali jsme první gól, ale bylo důležité, že dokázali rychle srovnat, pak jsme se ještě prohrávali, ale je důležité, když jsme prohrávali, tak furt jsme se snažili hrát svoji hru a dopadlo to dobře. Třikrát jste prohrávali, třikrát jste to dorovnávali, to je hodně úctyhodný. Tak dokonce třikrát, no tak o to je to lepší. Ty jsi tak naskočil do play-off a hnedko golem, to asi si líp hráč nedovede představit, ne? To určitě ne, jako to si člověk, jako tohle to si člověk může jenom přát a jsem hrozně rád, že to takhle vyšlo. Měsíc jsem neměl zápas, takže jsem nevěděl úplně, co od toho můžu očekávat, ale dobře to dopadlo. Takže to budeš mít asi hodně drahý, už víš, kolik půjde do pokladny? No, ještě nevím, ještě mi kluci neříkali, asi se to brzo dozvím. Mladí chlapci prostě zabrali pravý čas a já se z toho velmi těším, lebo hovoril jsem jim před dvěma dňami na večeri, že chlapci začnite snívat. Přišli jsme od dvou klíčových hráčů zostave a hovorím, chlapci začnite snívat a musíte dát ty góly vy. Asi snívali, musím jich pochválit, že dobře snívali. Tak já jsem hlavně rád, že konečně po dvou měsících mi to tam padlo, protože jako šanci jsem na to měl spousta. Doufám, že mi ten gol pomůže hodně, no, hlavně psychicky. A jsem samozřejmě hrozně rád, že to pomohlo i týmu, takže tak doufám, že nějaký goly přibydou ještě. No. Už zostali jen 4 mančafty v lige a oddychneme si teraz 2 dny a připravíme se od pondělka. Se na to těšíme všetci a chceme hrát co nejdlhšie. Podarilo sa nám dostať 2 roky po sebe do prvej štvorky a si myslím, že to je v tejto lige, ťažkej lige, vo vyrovnanej lige, veľký úspech a poďme si to užiť. Teď se musíme hlavně odpočinout 2 dny a v pondělí prostě začít se dobře připravovat na Chomutov a doufám, že postoupíme. No. Keď budeme hrát svoj hokej, svoju taktiku, tak myslím si, že můžeme se opět dostat daleko. Děkuji.